tohle je Michal, který je co? Já jsem lesba. Gauneři prostě. Po strachu lice. Ne, se to otevřelo. Našli jsme tam dvě sirky, no nějaký řídidlo. A ještě benzín, který benzín nebyl. Museli jsme tam vykopnout dveře. To jsem vykopila. Čekej, já zjistím, jestli můžu pít pivo. Ne. Dělá ti to moc pěny. Ale ticho. Od táty. Michale, táta nám tady něco nechal, ticho. Určitě ho tady nenechal vám. V čem ti vlastně ta sociálka říká, že máš ty kuchyni chovávat jinak? Co jim vadí? Že na ně zvu, že jim občas dám políček, že prostě se snažím to dělat tak, jak jsem zvyklá z domova jako dítě. Jenomže oni si furt myslí, že to všechno jde bez hřbaní, ale nejde.